Mlý očkaři, očko Tour de Park, zastávka číslo 9. Oficiálně poslední zastávka se koná v Litoměřicích v parku Václava Havla. Kdo dneska vystoupí, přátelé? Sofián Mešmeš, kapela Support Lesbians a skupina Midi. Pojďte si to s náma užít. Koukněte, je to tady boží. Milí očkaři, vedle mě už stojí Sofián Mešmeš a Reginald. Tak chlapci, jak se vám dneska líbilo v Litoměřicích? Jaký byl koncert? Skvělý. Byla to nádhera. Kolik věcí jste spolu napsali během covidu? Během té pauzy rok a půl vlastně zhruba byla. Kolik jste toho napsali? Celou desku mojí. Já tyjo, nevím kolik věcí, jako ještě nějaký pitomosti, co jsme si tak jako do šuplíku schovali. A Reggie, jak probíhá vlastně skladba u vás dvou? Protože samozřejmě, nevím, z okolí se ke mně dostává, že na tom spolupracujete hlavně vy dva. Tak jak to probíhá, když se tvoří song? Tak třeba Easy jsme napsali prostě jenom do té melodie, bez bicích, úplně za 2 hodiny. Pak jsme to nahráli, sedli jsme si k tomu, udělali jsme beat a druhý den to šlo na master, třeba. A někdy to je jako proces, že třeba BMBR, když jsme dělali, tak to trvalo jako 4 měsíce, než to bylo jako, záleží asi od songu a se od toho songu chcem a jak to dá. No tak to je super, my vám samozřejmě za celý očko přejeme, ať se vám daří, ale kde vás, chlapci, můžeme v nejbližší době vidět? Máte nějaký koncert, ty připravuješ něco, desku, single, cokoliv můžeš zpromovat, teď je ta chvíle. OK, takže 30.9. hraju v Brně, nebo spíš hrajeme v Brně. Melodka, křest desky 19 a po tomhle tom všem to hezky uzavřem, tu desku, a začne makat na nových věcech a přísám Bohu, to bude šílený. Naším partnerem na našich tulkách Očko Tour de Park celý léto je samozřejmě mobil.cz, kde si můžete zakopat na Kubu Koháka. Samozřejmě to hlavní důležitý je trefit se do díry, ale já se celý léto snažím trefit Kubovi do hlavy. Ale dneska tady mám krásnou hostesku, která to zkusí za mě. Jdeme na to. Pojď. Ještě jednou, do hlavy. Hej, ale nevadí. Mobil.cz, přátelé, jdeme dál. Dámy a pánové, v rámci Očko Tour de Park už tady mám kapelku, která se jmenuje Support Lesbians. Chlapci, jak se vám dneska u nás hrálo? Těšili jsme se, nečekali jsme, že takhle odpoledne to bude tak dobrý, lidi měli opravdu jako skvělý vibe a úplně nás jako tak nás podpořili. Jedna univerzální otázka pro všechny kapely v rámci Očko Tour de Park. Kolik písní vzniklo v kapele Support Lesbians v rámci covid pauzy? Byla rok a půl zhruba, tak jak moc jste makali, chlapci, jak moc jste makali? Jedna, ale pořádná, jako. Mají na svědomí tady Radek Somášek, náš bubeník, dali jsme ji dohromady pěkně, jsme si ji vymazlili. Jedna, ale fakt pořádná. Takže když vznikají u vás písničky, kdo je hlavní takovej ten člověk, který to dává dohromady? Ten, od koho jdou ty hlavní nápady? Od vás, chlapci. Tak jak vznikají písničky u vás vlastně? Pojďme to říct lidem. Ono je to teda různý, není to vždycky jenom od nás, Filip taky hodně dělá věci. Spíš prostě to tak jako vznikne, že nikdo zrovna má jako chuť něco udělat, no. To je jako, nemáme na to nějaký recept, nebo takhle. Prostě když je nálada, tak uděláte song. A když přilítne bůza, no. Tak jo, chlapci, ať se vám daří, děkujeme, že jste přijeli v rámci Očko Tour de Park. Mějte se krásně. Support Lesbians! Další partnerem na Očko Tour de Park je Mora. Přátelé, co se zde děje? Můžete zde zkusit své štěstí v karaoke. My už tady máme pár uchazečů, ale samozřejmě výhry jsou velký. Mora elektrospotřebiče, sandwich maker, nesmysl. Mora karaoke ve 14.55 vyhlašujeme vítěze na našem Očko stage. Jsme moc rádi, že s náma je i společnost od Kolek, která dělá super hamburgery, hlavně ze severských bulek. I u nás na stage dneska bude probíhat soutěž vězení těchto bulek a já si jednu z nich právě teď dám. Dobrý, můžu vás poprosit jeden od Kolek, jeden hamburger, děkuju moc krát. Děkuju moc, ježiš, to je nádherný, děkuju. Přátelé, máte tady i stoleček od Kolku, což je nádherný, tak jdeme na to, jdeme to ochutnat. Nyní očkaři vedle mě už stojí poslední člen dnešního Očko Tour de Park a tím je skupina Midi. Jak se vám dneska hrálo? Nejdůležitější otázka. Báječně. My jsme byli opravdu trošku unavení před koncertem, tak jsme se báli, protože jsme včera měli koncert v Německu a já předtím solově ještě jeden, tak jsme už byli takový trošku unavení, ale tyjo, úplně z toho vyšlo úplně opak, než jsme čekali, takže jsme úplně spokojení. Lidi byli báječní, jsme prostě šťastní. Ha. Já osobně musím říct, že jsem váš koncert viděl poprvé a je to neuvěřitelná energie, jak z tvý strany, ale tak ze strany bubeníka. Vy jste ty zakladatelé, nebo jak to vlastně vzniklo, tahle skupina? My jsme prostě 4 kamarádi od dětství vlastně v podstatě z tábora, kde jsme jezdili, tak tam jsme se vídali.
A pak jsme se všichni přestěhovali do Prahy a rozhodli jsme se, že konečně už můžeme založit tu kapelu dohromady. Tak jsme ji založili a od té doby 9 let vlastně jedem. Kdo vymýšlí tu show? Je to tvoje věc? Na show hodně spolupracujeme především s naším light designerem, show designerem Tomášem Pejšou. S ním to tak nějak vymýšlíme a punktujeme všechno dohromady. Poslední otázka vlastně pro naše očkaře, na co se můžeme my, fanoušci, těšit? Brzo vyjde nový single, ještě neřekneme přesně kdy, ale bude, si myslím, velmi, velmi epesní a speciální, protože teďka spolupracujeme často s novým producentem, takže doufejme, že to bude co nejdřív. Nádhera, my přejeme všechno nejlepší, Miri, děkujeme, že jste tady byli. Dámy a pánové, Očko Tour de Park je právě teď u konce. Litoměřice, 9. zastávka, bylo mi ctí. Těšíme se na vás příští léto, kapela Midi právě teď dohrávají a jsou skvělí. Vojta Drahokoupil se s váma loučí. Očkaři, užijte si další rok a příští léto se vidíme. Pa, pa!